Vítám vás znovu po týdnu u investorského magazínu. Ten dnešní bude plný užitečných informací pro drobné investory. Podíváme se na podzimní vyhlídky akcí z pražské burzy, poradíme, jak vybrat robotického investičního poradce a pootevřeme dveře do světa opčních obchodníků. Tradičně pestrý investorský magazín začíná právě teď. Středoevropské akciové trhy jsou od začátku roku v plusu. Vydrží růstový tón až do Silvestra? My máme polovinu akciových titulů, které analyticky pokrýváme na doporučení koupit, druhou polovinu na držet a pouze minimum je na prodat. Takže z toho vyplývá asi, co si myslíme o střední Evropě. Vyhlídky finančních trhů zůstávají příznivé. Nikdo ale nechce nakupovat na maximech. Jak si na burzách obstarat slevu a nakupovat výhodněji? Univerzální recept na výchovu úspěšného dítěte neexistuje. Výzkumy ale odhalily několik faktorů, které pravděpodobnost úspěchu zvyšují. Jak jako rodiče zvýšit dětem šance na úspěch? Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín začíná tradičně shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Česká koruna se vůči euru dostala na nejsilnější úroveň od letošního dubna. Měna podle ekonomů reaguje na vývoj na eurodolarovém trhu a pomáhá jí také očekávání dalšího růstu úrokových sazeb České národní banky. Americký prezident Donald Trump naplnil očekávání a oznámil zavedení nových cel na dovoz zboží z Číny v ročním objemu 200 miliard dolarů. Od 24. září bude uplatňován 10% tarif. 1. ledna 2019 může dojít k jeho navýšení na 25%. Čína v reakci na to oznámila nová cla na dovoz amerického zboží v ročním objemu 60 miliard dolarů. Moneta Moneybank zlepšila výhled letošního čistého zisku na 4 miliardy korun z dosavadních 3 miliard 700 milionů. Učinila tak díky prodeji pohledávek z nezajištěných úvěrů za 360 milionů korun. Představenstvo banky navíc zvažuje, že navrhne za letošní rok dividendu 5 korun 50 haléřů místo rovných 5 korun. Předpověď burzovního počasí pro náš region nabídl Radim Krejčí z největší české makléřské společnosti Wood & Company. A také jsme s ním probrali, jak mohou chytré algoritmy sloužit drobným investorům. Ty středoevropské trhy v zásadě rostly. Když se podíváme Polsko, Česká republika, Maďarsko, Rumunsko, tak jsou od začátku roku v pozitivním teritoriu. Otázkou je, jestli se to samozřejmě změní, a když se podívám na naše investiční doporučení ke konkrétním akciovým titulům, tak v zásadě my máme polovinu akciových titulů, které analyticky pokrýváme na doporučení koupit, druhou polovinu na držet a pouze minimum je na prodat. Takže z toho vyplývá asi, co si myslíme o střední Evropě. A když budeme konkrétní, jaké sektory se vám líbí třeba na pražské burze nebo konkrétní tituly? Tak konkrétně se nám líbí například energetický sektor nebo banky. Dokonce na pražské burze Moneta a Komerční banka jsou takové jakoby naše top picks i v rámci celého regionu. Když bych měl srovnat třeba Monetu s Komerční bankou, tak ta Moneta se nám líbí možná ještě trošku více. Takže banky, energie i v rámci regionu Polsko, Maďarsko jsou našimi favority. Zmínil jste energetiku, to je především ČES. ČES je zajímavá energetická akcie, velká firma samozřejmě, co se týče tržní kapitalizace, takže se na to hodně zaměřujeme. Na druhou stranu není to úplně náš favorit, ani regionálně, ani v rámci pražské burzy. Tam myslím, že máme to neutrální doporučení. Jsme trošku skeptičtí, trošku se bojíme vlastně toho, jak to dopadne jednání o jaderné elektrárně Temelín a její dostavbě. Na druhou stranu samozřejmě pozitivní faktor mohou hrát ceny elektřiny, které se očekává, že porostou, což se ale asi projeví ve výsledcích ČESu až v dalších letech. Co třeba další dividendové tituly? Poměrně dobrou dividendovou story právě nabízí Moneta a Komerční banka. Pokud teda nebudu mluvit o Philip Morris akci, což je typický dividendový titul, tak ty banky jsou vlastně stabilní.
A to je vlastně to, co si myslíme, že asi by mělo jít nahoru. Je podzim roku 2018. Jaké vlastně má dneska drobný investor, který chce investovat třeba 10 000, 100 nebo milion možnosti? Na koho se obrátit? Ty možnosti, jak investovat, závisí přesně na tom, co jste řekl. To znamená, jakou máte vlastně sumu k investování určenou, jaký je váš třeba investiční horizont, co chcete dokázat a jaké výnosy očekáváte od té investice. Začneme třeba podílovými fondy, které jsou samozřejmě určeny pro širokou veřejnost. Jejich výhodou je jednoduchost vlastně pořízení, nevýhodou za mě je nějaká vyšší nákladovost, poplatky samozřejmě s nimi spojené a to, že je tam nějaká fixní doba, kdy asi ten fond budete muset držet. Takže já mám radši třeba investice, které jsou flexibilnější. Co se týče investování na pražské burze, jako myslím tím individuální, tak tam je podle mě problém v tom, že se to hodí spíše pro krátkodobou spekulaci, kdy si vybíráte konkrétní akcie. Není to tak jednoduchá záležitost, tak tam spíš bych to doporučil ostříleným investorům. A co mně se líbí osobně, tak jsou všechny ty fintechové moderní vlastně platformy, které umožňují vlastně investování, které dosud třeba bylo dostupné pro ty bohatší lidi nebo pro kvalifikované investory, tak je vlastně zpřístupňují lidem i pro drobnější investování. O tom robo-advisory, o tom poradenství, ale lidi v Česku slyšeli spíš negativně. Tady byla firma VSM a takové té zaručené spekulace, že určitě vyděláte, robot poradí, bylo to většinou na Forexu. Jak to je? Tak VSM, Forex je úplně samostatný spekulativní trh, řekl bych dokonce i gambling, jestli můžu. To robo-advisory, které se vyvinulo někdy od roku 2010, rostlo v západní Evropě a v Americe, je trošku něco jiného a nemyslím si, že používají roboty k tomu investičnímu rozhodnutí nebo k tomu investování. Tam jde spíš o to, že čím dál tím ve větší míře se používají chytré algoritmy, ne na ten investiční proces, ale na pomoc třeba portfolio manažerovi s tou správou té investice, což samozřejmě tahle matematika vlastně, není to robot, který sám něco dělá, ale ta matematika strašně pomáhá v tom, aby to investování potom bylo efektivnější a tím pádem čisté výnosy mohly být vyšší. Dále se z rozhovoru s Radimem Krejčím dozvíte, jak vybírat robotického investičního poradce nebo jak velký kapitál musí mít drobní investoři k dispozici. Já si myslím, že si ani moc nevyberete zatím, pokud teda nechcete jít do zahraničí. A tam ten princip, na kterém ty platformy fungují, je v zásadě shodný. Důležité je podívat se na portfolio, které vám vlastně ten robo-advisor nabídne. To znamená, jestli je dostatečně diverzifikováno, což se děje často pomocí ETF instrumentů, které už v sobě vlastně zahrnují ten faktor diverzifikace. A v zásadě, pokud vám někdo nabídne široké portfolio složené geograficky třeba z Ameriky, Evropy, rozvíjejících se trhů, do toho zamíchá nějakou dluhopisovou složku, tak v zásadě je to v pořádku. Ten algoritmus potom hlídá už jenom vlastně řídí rebalanci a hlídá riziko toho portfolia. To je důležitý. Pro koho je vhodné to investování s vámi? My jsme na začátku srpna do ostrého provozu pustili aplikaci Portu, což je investiční nástroj vhodný v zásadě pro všechny, od malých částek, od tisícovky až po miliony korun. I takové částky samozřejmě už tam naši klienti vkládají mimochodem. Výhoda, má to spoustu výhod, je to flexibilní, nízkonákladové, jeden nízký poplatek si účtujeme za správu portfolia. Ta portfolia v zásadě řídíme, spravujeme, všechno je to v rámci toho jednoho poplatku. Peníze klient může kdykoliv vybrat, samozřejmě, když to třeba nemusí být vhodné, má nějaký investiční horizont, který je ideální dodržet, ale ta flexibilita je tam obrovská. Navíc jsou ta portfolia zajištěná proti kurzovým výkyvům koruny. Já sám tomu strašně věřím, dal jsem do toho vlastní peníze, takže už vlastně od ledna v rámci toho beta režimu už jsem tam investoval, tak od ledna v zásadě můžu pozorovat, jak se to portfolio krásně vyvíjí. Využití opcí dokáže posunout investiční strategii na vyšší úroveň.
Jak viděla díky prodeji put opcí vysvětlil na investičním veletrhu Trading Expo na příkladu akcí Apple Jan Rohrbacher ze společnosti Silverum. Řekněme právě, že ta cena je někde kolem 223 dolarů za akci. A já si řeknu, nechci tuhle cenu, nechci kupovat Apple na svých v podstatě maximech. Chci tu akci koupit, ale za tady tu hezkou už v podstatě kulatou hodnotu 200 dolarů za akci. A tohle je cirka nějakých 9% pod tou aktuální cenou. Jo, což už samozřejmě se jeví příjemněji a v zásadě už asi s tím jako člověk nemá problém, že si řekne dobře, tak nekoupil jsem to úplně na svých maximech. Ten horizont je v podstatě na vás, můžete si vybírat z celé řady možností. Ty možnosti, těm se říká takzvané expirace, a ty expirace té opce vám vlastně stanovuje burza. Já jsem si vytáhl vlastně ty ceny z toho vlastně včerejšího závěru toho obchodování, když jsem tu prezentaci připravoval. Takže aktuální vlastně cena té put opce je 3,55 dolarů. Tady je dlužno říct, že vlastně ta put opce v sobě, nebo respektive ten opční kontrakt v sobě zahrnuje právo nebo povinnost vlastně k nákupu 100 kusů těch akcí, 100 kusů toho podkladového aktiva. Čili my vlastně tu cenu musíme vynásobit s tém. Čili není to 3,55 dolarů, ale 355 dolarů. Jo, to znamená, že já vlastně, když tuhle opci otevřu, která mi v podstatě opravňuje k nákupu, pokud ta cena klesne, to si za chvíličku ukážeme, pokud ji otevřu, tak okamžitě inkasuju 355 dolarů na účet. A ten horizont, protože ty opční expirace, jak jsem si říkal, to nám stanovuje ta burza, tak nejsou úplně libovolné, vy si nemůžete prostě říct zítra nebo za týden nebo takhle. V podstatě ty expirace jsou dané burzou a právě na ten prosinec nám tam vychází datum 21. prosince. Ona vlastně, to je ta standardizovaná expirace, která vždycky vychází na třetí pátek v tom daném měsíci. Takže nedali jsme to úplně, nebo ani jsme nemohli to dát na 31.12., ale posunuli jsme ten horizont do toho 21. prosince. Takže pojďme se, přátelé, teď podívat, jaké jsou vlastně ty scénáře, co se stane. Klíčová je pro nás právě ta cena 200, jak jsme si řekli. To je, od té se to vlastně bude celé odvíjet. Aktuální cena, znovu opakuju, nějakých 223 dolarů za tu akci. No a pokud při té expiraci toho 21. prosince se ta cena zastaví, nebo té akcie toho Apple bude kdekoliv nad tou hodnotou 200, a může to být 220, může to být 205, může to být 201, může to být klidně 200,01, je to úplně jedno. Prostě kdekoliv nad tou cenou 200, tak já mám vlastně plné právo, že to řeknu, si vlastně ponechat tu opční prémii těch 355 dolarů. To znamená, ta opce vlastně vyexpiruje bezcenná. Já jsem získal 355 dolarů, už mám jako právo si to zcela ponechat, a můžu si říct, dobře, tak prostě pojďme ten obchod opakovat, pojďme dál, tady mám prostě expiraci za 3 měsíce další, zase si vypíšu put opci, samozřejmě upravím tu cenu podle nějaké aktuální situace a celý ten proces pořád opakuji. Jo? Čili tady jsem vám vlastně vypsal, že ta opce, ano, expiruje jako bezcenná, my si ponecháváme to plné prémium, těch 355 dolarů a celý ten proces prostě pořád můžeme opakovat. A nebo potom je tu ten druhý scénář, že ta cena bude pod tou dvoustovku. Jo? Co se stane v tuhle chvíli? My vlastně jsme šťastní, protože my vlastně jsme chtěli tu akci nakoupit za těch 200, takže máme povinnost nakoupit k tomu 21.12. Ono technicky to potom vlastně probíhá tak, že pátek je víkend, takže v pondělí vy dostanete ty akcie na účet. Právě za tu cenu 200, což ale chceme, jak jsem říkal. Jo? A navíc, to je ještě dlužno říct, že ta cena není úplně jakoby přesná, těch 200. Vy nezapomeňte, že to prémium si vlastně ponecháme. To znamená, my vlastně těch 200 ještě ponížíme o těch 3,55, čili ta efektivní cena nákupu je 200 minus 3,55, čili nějakých 196,45, jestli dobře počítám. Jo? Takže my jsme si vlastně tu cenu ještě zlevnili o to opční prémium. Celou přednášku Jana Rohrbachera najdete už teď na našem Facebooku. Náš magazín teď ale pokračuje přehledem burzovních zajímavostí. A
Americká fiskální politika pluje v neprozkoumaných vodách. Na jedné straně pracuje s velkým deficitem, protože příjmy rozpočtu nejsou schopny pokrýt výdaje, ale zároveň se ekonomika těší silnému růstu a nízké nezaměstnanosti. Taková charakteristika byla v minulosti typická pro válečná období. Navíc pomaluje domácí produkce ropy. A tak by se mohlo něco zadrhnout, varují analytici z americké Goldman Sachs. V investorském magazínu se často věnujeme pražské burze a vyspělým trhům. Není ale na škodu si udělat delší graf jednoho z největších rozvíjejících se akciových trhů. Čínské akcie jsou aktuálně na nejnižších úrovních od roku 2014. Pod prodejní tlak se dostali především kvůli obchodní válce se Spojenými státy a špatným hospodářským číslům firem, s jejich akciemi se obchoduje v Šanghaji. Podle Toshihika Takamoto z investiční firmy Asset Management One jsou čínské akcie sice už fundamentálně levnější, ale nadále chybí důvod pro jejich prudký odraz výše. Zemní plyn v roce 2016 obstaral 22% výroby světové energie a jeho použití stále roste. Podle Mezinárodní agentury pro energii bude mít plyn ve světovém energetickém mixu v roce 2040 čtvrtinový podíl. Zemní plyn se považuje za ekologický mezikrok na cestě k plně čisté energii a může tedy dočasně nahradit vysoce znečišťující spalování uhlí a ropy. Portfolio manažeři ze společnosti Franklin Templeton vidí příležitost především v investicích do skapalněného zemního plynu. Počet zemí, které ho dováží, v posledních letech roste, stejně jako spotřeba. Kdo by nechtěl pro své děti to nejlepší? V dnešním světě se stále více klade důraz na odpovědnost a spokojenost. Na špičce rodičovských priorit je ale také úspěch potomků. Následující znaky a faktory nejsou návodem na úspěch. Rodiče úspěšných dětí je ale statisticky vykazují častěji než ti ostatní.
Co ještě mívají rodiče úspěšných dětí společného, se dozvíte v článku, který jsme vyvěsili na náš Facebook. Teď už je ale čas prolistovat ekonomický kalendář na poslední zářijový týden. Výsledková sezóna za třetí kvartál začíná až za dva týdny. Svá hospodářská čísla ale oznámí několik firem, které mají svá fiskální čtvrtletí posunutá oproti těm kalendářním. V Americe to bude především společnost Nike a dále třeba Lennar, CarMax nebo IHS Market. V Evropě budou zajímavé například údaje oděvního gigantu H&M. Od pondělí se navíc v novém složení budou obchodovat indexy jako CC, STOXX 600 nebo FUSI 250. V pátek zůstane pražská burza zavřená kvůli státnímu svátku. Makroekonomický kalendář je o poznání plnější. V Americe bude největší pozornost poutat středa, kdyby měla centrální banka zvýšit základní sazbu o 0,25% na 2 až 2,25%. Vedle toho budou v úterý a v pátek podstatné údaje o spotřebitelské důvěře, ve čtvrtek HDP, obchodní bilance a objednávky zboží dlouhodobé spotřeby a v pátek osobní příjmy a výdaje. Během celého týdne také budou vycházet dílčí údaje z realitního trhu v čele s indexem S&P Case-Shiller, který sleduje ceny nemovitostí ve 20 největších amerických městech. V Evropě budou nejpodstatnější až páteční předběžná inflační čísla za celou eurozónu, kterým ve čtvrtek obstarají předehru údaje z Německa. To během týdne oznámí také maloobchodní tržby, nezaměstnanost a hlavně index podnikatelské nálady IFO. Za celou eurozónu stojí za zmínku ještě indexy důvěry spotřebitelů a firem. Británie pak v pátek oznámí finální čísla o vývoji HDP ve druhém čtvrtletí. Pro české investory bude podstatné středeční zasedání Bankovní rady České národní banky, která by podle odhadů měla zvednout základní sazbu na 1,5%. V Česku předtím vyjde v pondělí ještě podnikatelská a spotřebitelská důvěra a ve čtvrtek peněžní zásoba. Na ostatních globálně významných trzích stojí za zmínku v úterý zápis z posledního zasedání japonské centrální banky. Její šéf Haruhiko Kuroda má naplánovaných několik veřejných vystoupení. V pátek pak vyjde série japonských dat, mimo jiné z průmyslu a maloobchodu, a také čínský index nákupních manažerů v průmyslu nebo kanadský hrubý domácí produkt za červenec. To je z dnešního pořadu, kde se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory, všechno. Za týden se na vás budu těšit. Na viděnou.